přepravy svoje číslo 405 057 společnosti České dráhy ze směru Choceň, pravidelný příjezd ve 12 hodin 33 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7163 společnosti Leo Express ve směru Králíky odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minutu. Stanice Ústí nad Orlicí. K označenému stanovišti přijeli autobusy náhradní přepravy spoje číslo 405 057 společnosti České dráhy ze směru Choce. Přeprava je ukončena. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889 slovácký.